Ahoj, já jsem Monika, vítejte u dnešního videa, ve kterém vám řeknu, jak probíhal můj porod. Pro ty z vás, kteří mě vidíte poprvé, tak já žiju v Irsku a malá se tady taky narodila. Po celou dobu těhotenství jsem vlastně chodívala na prohlídky pouze k porodním sestrám nebo asistentkám, tady se jim říká midwife. A to z toho důvodu, že jsem vlastně neměla žádné problémy, takže vlastně nebyla potřeba, aby se o mě staral doktor, protože těhotenství přece jenom není nemoc, že jo? Takže jsem celou dobu chodila jenom tady k těm sestrám. Začnu teda tím, že termín jsme měli 16. února 2019. No a jelikož jsem malá v termínu nenarodila, tak jsme potom další středu, já jsem vždycky chodívala na ty prohlídky ve středu. Čopak. No teď mám přetrženou nit. No, ty už to nebaví, já jsem ještě ani pořádně nezačala, že? Jak jsem už říkala, po celou dobu těhotenství jsem vlastně chodila jenom k těm porodním asistentkám a na své poslední prohlídce před termínem porodu mi bylo řečeno, že pokud v termínu neporodím, protože ten termín vycházel na sobotu, tak ona, že mě objedná vlastně na další středu po tom termínu, to už teda nepůjdu na prohlídku k žádné midwife, ale půjdu přímo na prohlídku k doktorovi. To, že jsem chodila celou dobu k porodním asistentkám, mělo obrovskou výhodu v tom, že k ním nechodí tolik lidí. Takže vždycky, když jsem vlastně byla objednaná na 10. nebo na 10:30, tak jsem byla první nebo druhá na řadě, protože oni vlastně tu kliniku otvírají až 10. Kdežto, když jsme šli k doktorovi, tak ať jsem byla objednaná na jakoukoliv hodinu, tak jsem se na vyšetření dostala až tak o 3, o 4 hodiny později. Takže z toho důvodu bylo samozřejmě super, že jsem k těm doktorům moc často nechodila. Byli jsme tam vlastně jenom poprvé, když jsme byli na prvním oficiálním vyšetření a to bylo ve 12. týdnu těhotenství. A potom vlastně až když jsem přenášela ve 40. týdnu. Ve středu jsme teda oba dva i s Míšou jeli do nemocnice na tu prohlídku. Byli jsme objednaní tuším na 3. hodinu, no dostali jsme se dovnitř v 5 nebo o 5:30. A na této prohlídce mě vlastně zkontrolovali, jestli má malá vevnitř ještě dostatek vody. Ještě malý disclaimer, já budu celou dobu mluvit o malé, jakože o holčičce, protože teďka už vím, že se mi narodila holčička, ale tehdy jsem to teda ještě nevěděla. No a když jsme šli vlastně na tu prohlídku, tak to bylo po dlouhé době, po několika měsících, kdy jsme vlastně šli na ultrazvuk. A já jsem teda doufala, že nám omylem neprozradí, co čekáme, protože jsme vlastně celou dobu nevěděli, co čekáme a už jsme se domluvili na tom, že se necháme překvapit. Co pak? A když jsem teda byla na té prohlídce, tak nám teda... Takže na té prohlídce mi vlastně udělali ultrazvuk, aby zkontrolovali, jestli tam má malá ještě dostatek vody, protože už jsem vlastně byla 4 dny po termínu. A zeptali se mě, jestli chci udělat sweep. Tady se tomu říká sweep, u nás je to známé jako Hamiltonův hmat. Tuším, prostě Hamilton. A já jsem teda řekla, že ano, že o to zájem mám, protože už to bylo opravdu těžký. Já jsem v tu dobu vážila 106 kg, měla jsem neskutečně opuchlé nohy, začaly mi napuchávat i ruce. Hlavně jsem se už prostě strašně těšila, že zjistím, jestli teda je to kluk nebo holka. Vyšetření teda proběhlo a my jsme jeli domů. No a když jsem se ráno vzbudila, tak už jsem v podbříšku jakž tak něco cítila, že... A říkala jsem tomu, že jsem vlastně celou dobu měla takový jako nervózní břicho a čekala jsem, že mi prostě občas přes den, že se objeví nějaká kontrakce. Samozřejmě nedělalo se vůbec nic a protože se nic moc nedělo, tak jsem normálně pokračovala v točení vlogu, na který se můžete podívat tady. Když přišel Míša z práce, tak jsem mu teda řekla, že už mám od rána takové nervózní břicho. On z toho chudák trošičku znervózněl, ale řekl jsem mu, že můžu být v klidu, že se celý den nic moc neděje, ani žádná kontrakce se neobjevila, takže se rozhodně miminko sice asi chystá, ale dneska to určitě nebude, jsem mu řekla. Navečeřili jsme se a sedli jsme si k televizi s tím, že se dodíváme na Patriota, kterého jsem měla puštěného. A 7 hodin slyším takové a praskla mi voda. Takže jsem běžela na záchod a počkala jsem, až teda voda vyteče a volám na Míšu, že mi asi praskla voda. No a to bylo pro nás znamení, že vlastně máme jet do porodnice, protože to nám říkali na těch předporodních kurzech, že když nám praskne voda, tak máme hned jet do porodnice, aby nás zkontrolovali. No a asi 20 minut potom, co mi vlastně praskla ta voda, tak mi přišla první kontrakce. Trvala nějakých 30 vteřin a nebylo to nic, co by se nedalo jako v pohodě rozdýchat, byla docela fajn. A za 5 minut přišla další. A za 5 minut další. A za 5 minut další a tak to pokračovalo dál, prostě co 5, což je z minut jsem měla kontrakce, trvaly takových 30-40 vteřin a tak jsme se teda už začali chystat, že pojedeme do té porodnice.
Začali jsme balit všechny věci, no ale samozřejmě s tím, že vlastně jsem měla ty kontrakce a říkám si, Ježíš Maria, jak já v těch kontrakcích jako budu pojedu v tom autě, tak jsem to tak jak si pořád oddalovala. Takže než jsme se vyhrabali a dojeli jsme tam, tak bylo 9 hodin a voda mi praskla v 7. Vzali nás teda na vyšetření a řekli mi, že jsem otevřená na centimetr, ale že moje kontrakce jsou pořád ještě krátké, takže pokud chci, tak tam můžu zůstat, ale vesměs to nemá smysl, protože dokud kontrakce nejsou dost dlouhé, tak vlastně se mi to může celé i jako zas. Kde jsme nechali ten dudlík? Tam? Kde jsem to byla? Jo, že teda moje kontrakce ještě nejsou dostatečně dlouhé, takže vlastně pro mě nemá smysl, abych tam zůstávala, protože ještě aktivně nerodím. Takže nás poslali domů a ještě nám teda řekli, že miminko je tak jaksi zvláštně natočené, takže by bylo potřeba, abych chodila buď po schodech, nebo rovně, anebo skákala na takovém tom velkém míči. No jenže, když jsme přijeli domů, tak bylo už skoro půlnoc. Já jsem toho ten den neměla moc naspané a byla jsem opravdu unavená a Michal byl vlastně... No ale jak jsem říkala, jelikož já jsem byla unavená a Míša vlastně chodil celou dobu normálně do práce, tak jsme se teda rozhodli, že si půjdeme lehnout, protože já jsem věděla, že nebudu mít dostatek energie, pokud opravdu začínám rodit, takže jsem potřebovala se aspoň trošičku prospat. A šli jsme si teda lehnout a to si myslím, že byla ta asi největší chyba, co jsem udělala. Protože jsem vlastně zabránila tomu, aby se miminko správně natočilo, tím, že jsem si lehla a neměla jsem žádný ten pohyb. A v tu chvíli, kdy vlastně... A vlastně tím, jak se ta děloha stahovala, tak tlačila miminko dolů, ale protože bylo miminko špatně natočené, tak ho netlačila hlavičkou... Tak netlačila hlavičkou tam, kam měla. Takže hlavičkou netlačila tam, kam měla, ale tlačila opačně na konečník. Zrovna včera jsem se dívala na video nějaké maminky, která vlastně mluvila o tom, jaký byl její porod a ona teda popisovala, že měla pocit, jako kdyby tam měla bowlingovou kouli, která prostě musí vyjít ven, protože vlastně tlačila dolů. Ta bolest byla šílená, rozhodně šílenější než jakákoliv kontrakce, kterou jsem předtím měla, je teda fakt, že jsem je neměla moc silný, takže zase to s tím nemůžu úplně srovnávat, ale ta bolest byla šílená a hlavně to nebolelo tam, kde to mělo bolet, protože to bolelo prostě v zadku, jako když potřebujete jít na velkou a nejde to a nejde to a nejde to, bolest to byla prostě strašná. No ale konečně teda moje kontrakce začaly být delší, trvaly přes minutu a byly každých 5 minut, což je vlastně další známka toho, aby jsme jeli do nemocnice. A ta cesta byla hodně náročná v tom, že vlastně v autě musíte sedět a když vás něco tlačí do zadku, tak je to opravdu nepříjemné. Ty na mě tak fascinovaně koukáš, já mluvím miláčku o tom, jak ses narodila. Když jsme teda potom přijeli do nemocnice, tak tam byla pořád stejná sestra, která mě vyšetřovala předtím, vyšetřila mě znovu a řekla, že jsem teda otevřená na 3 cm, což už vlastně je aktivní porod. Já už jsem teda celou cestu v autě byla si 100% jistá, že bych chtěla epidural, protože ta bolest byla opravdu nesnesitelná. A hlavně to nebylo něco, co jako jsem věděla, že mi pomáhá k tomu, abych porodila, protože tam šlo o to, že vlastně malá tlačila někam úplně jinam, než měla. No a když jsem vlastně potom byla na vyšetření znovu u té sestry, tak ona se mě teda zeptala, co mám v plánu proti bolesti, že by epidural doporučovala, protože s tím, jak je miminko otočené a že jsem otevřená pouze na 3 cm, tak ta bolest takhle může být několik dalších hodin. A já jsem teda měla fakt strašnou radost, že to řekla, protože jsem opravdu měla strach, že jsem teda jenom přicitlivěla a že to takže to určitě tak strašně moc nebolí, že to pak bolí jenom mě. Takže když mi potom přivedli na ten porodní pokoj, a tak jsem si vlastně řekla o ten epidural, přišla anesteziologka, epidural mi zavedla a trvalo to teda samozřejmě nějakou dobu, že jo? Protože vlastně vždycky musíte počkat, když vám zavádí tu jehlu, když máte kontrakci, tak vám samozřejmě nemůže šátrat jehlou někde v zádech, že jo? Takže to vzalo nějakou dobu a pak vzalo nějakou dobu, než ten epidural začal fungovat, ale když začal fungovat, oh, to byla paráda. Takže opravdu, pokud vás čeká porod a máte strach z té bolesti a máte strach i z epiduralu, nebojte se toho, stojí to za to, je skvělej. Díky tomu, že jsem vlastně byla na epiduralu, tak jsem se i trošku vyspala, takže jsem si byla jistá, že až vlastně přijde na to, na ten opravdový porod, na to tlačení, takže to zvládnu, protože jsem se vlastně prospala. Tohle už byl... Myčka.
Tohle už teda byl pátek ráno, asi 4 hodiny. Když mě vlastně sestra vyšetřovala, tak zjistila, že jsem pořád otevřená jenom na 3 cm. A vlastně kvůli tomu, že malá tlačila tam, kam neměla, tak mi to tam všechno začalo jako opuchávat. Takže jsem vlastně měla epidural a aby moje kontrakce pokračovaly dál, tak jsem taky dostala tu transfuzi, infuzi, jak se tomu říká. Jak se jmenuje ten hormon, který mi pomůže to na kontrakce? Co? Ježíš, já si nespomenu. No prostě mi dali ten hormon, který mi pomůže, aby mi pokračovaly kontrakce. Já to tady někde napíšu, až to vygooglím. Teďka si na to prostě pak nemůžu vzpomenout. Po několika hodinách, když mi sestra vlastně znovu vyšetřovala, tak zjistila, že jsem pořád otevřená jenom na 3 cm, plus vlastně to tam všechno totálně opuchlo, takže jsem věděla, že to prostě bude ještě trvat několik hodin. Co se teda stalo potom, nejsem si už přesně jistá, kolik bylo hodin, ale přestala jsem cítit nohy. Přestala jsem cítit nohy a sestra se teda rozhodla. To jsem zvědavá, jestli já to dneska dotočím. Přestala jsem cítit nohy a sestra se teda rozhodla zavolat anesteziologa, který doporučil, aby jsme na chvilku vypnuli ten epidural, než se mi vlastně vrátí zase cit do nohy, do nohou. Takže jsme ho vypnuli, cit se mi vrátil, zase mi ho zapnuli a o další asi 2 nebo 3 hodiny později, ano, jsem ty nohy přestala cítit zase, tak mi to zase vypnuli a tentokrát, že to teda nechají vypnuté díl. No a po několika hodinách jsem vlastně přestala cítit nohy znovu, tak znovu přišel anesteziolog a znovu mi vypli ten epidural s tím, že ho teda tentokrát nechají vypnutý díl, aby vlastně jako ty nohy přišly víc, aby ty nohy přišly prostě víc k sobě, aby se mi to vlastně už nestalo podruhé. Teďka, když tak nad tím zpětně přemýšlím, tak si říkám, proč vlastně jako... Tak vlastně přemýšlím nad tím, proč mi to vypínali, proč mě prostě nenechali umrtvenou a hotovo, no to je jedno. Každopádně ho nechali vypnutý natolik dlouho, že... Dítě! Ty lásko moje, ukecaná, ty jsi celá po mamince, že jsi celá po mamince. Každopádně ho nechali vypnutý tak dlouho, že jsem přišla skoro celá k sobě. A začala jsem cítit svoje kontrakce a tlačení a strašně to bolelo, začalo mi být špatně. Začala se mi zvedat teplota, což prej není vlastně vůbec dobrý, já teda nevím proč. Vzali mi krev a asi teda nějaké ty hodnoty v té krvi nebyly úplně v pořádku, protože mě vlastně nakonec museli napíchnout i na antibiotika. A v tu dobu mě vlastně přišli zkontrolovat taky lékaři a říkali mi, že už je to vlastně víc jak 17 hodin od té doby, co mi praskla voda a že jelikož se neotvírám, takže je dost možné, že budu dalších 10, 15 nebo 20 hodin tady ležet na epiduralu, až se dostatečně otevřu a to by vlastně už potom nemuselo být pro miminko dobré, protože už tam bude prostě strašně dlouho bez vody. A tak mi teda navrhli, abych začala přemýšlet nad císařským řezem. Mně v tu chvíli zrovna bylo tak strašně špatně, že jsme se s Míšou na sebe jenom podívali a doslova jsme to odkývali, ano, půjdeme na císařský řez, ať už to máme prostě za sebou. Miminko bylo teda samozřejmě celou dobu v pořádku, žádné problémy tam nebyly. Ona u toho dokonce prý usínala u těch kontrakcí, takže jsme ho pořád museli budit studenou vodou. No a tím, že jsme vlastně odkývali, že teda chceme ten císařský řez, v tu ránu se všechno začalo dít tak strašně rychle, já jsem snad během 5 minut byla na sále. Přišli, vyslíkli mě, zkontrolovali všechno, předělali mě na lehátko a výtahem mě odvezli dolů o patro níž, kde mě odvezli na porodní sál. Už to skoro mám, už budeš na světě. A začali mě teda vlastně umrtvovat a já jsem teda přestávala cítit nohy, přestávala jsem cítit břicho a tak. A oni vlastně celou dobu zkoušeli, jak moc citlivá teda jsem, co kde cítím a dělali to ledem a bylo strašně vtipný, že oni vlastně jakoby jeli tou kostkou ledu po mém břiše a já jsem celou dobu vlastně cítila jenom jakoby dotek na kůži. Ano. A pak s tím ledem vlastně přejeli do mého podpaží, kde jsem měla citlivost úplně 100% a cítila jsem, jak to strašně studí, to bylo vtipný. Ale bylo tam teda pořád jedno místečko, kde jsem to pořád cítila. Z toho důvodu se teda rozhodli, že mě nebudou umrtvovat jenom lokálně, ale že mě vlastně uspí. Pamatuju si už jenom, že mi dávali masku na obličej a řekli mi, jestli jsem měla počítat, nebo jsem, už nevím, co jsem měla dělat. A pak z ničeho nic jako cvak a byla jsem vzhůru a teď se mě ptali, jak se jmenuju, jaký je den a co si všechno pamatuju, aby teda věděli, jestli jsem v pořádku. A jen tak mimochodem, máte holčičku.
Já jsem tomu samozřejmě nemohla uvěřit, protože vlastně 9 měsíců čekáte na to, až se konečně dozvíte, co to bude. Jelikož jsem ji vlastně neporodila a ani jsem nebyla při smysle, když vlastně probíhal ten císařský řez, tak potom, že vám to teda konečně řeknou, to bylo prostě něco úžasného. A odvezli mě teda z operačního sálu na pooperační pokoj, kde jsem teda chvilku ležela a čekala, než mi teda miminko konečně přivedou. Za chvilku teda přišel Míša a v zápětí za ním sestrička, která v ruce držela tenhle malý uzlíček štěstí, který už je teda pěkně otrávený, že tady mamka pořád vykecává, takže my musíme jít na procházku. Já teda doufám, že celé tohle video dávalo aspoň trošičku smysl. Pokud jsem vás zaujala a chtěli byste mě dál sledovat, tak mi nezapomeňte dát dole odběr. A já teda doufám, že se s váma uvidím zase příště. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Miminečko moje, já to nedopovídám, když tady na mě budeš pořád volat. Tak půjdeme na procházku a já jim to dořeknu někdy jindy. Čau.